Čau všichni, jak se máte? Vítám vás u dnešního videa. V dnešním videu si společně uděláme zombie easter egg na mapě Terminus. Pár dnů zpátek jsem se na mém Instagramu ptal vás, co byste chtěli za videa, a zombie easter eggy byly jedno z těchto videí, takže nezapomeňte dát odběr, dát like, protože příště si společně uděláme easter egg na druhý zombie mapě Liberty Falls. Taky vám doporučuji tenhle easter egg udělat co nejrychleji, abyste získali jednu calling kartu navíc, protože za pár týdnů do hry dorazí i guided mod, který vás bude navádět, co přesně máte udělat, abyste easter udělali. No ale tím pádem pak nedostanete odměnu, což je tahle ta calling karta navíc. Celý postup bod po bodu easter eggu budete mít na našem Discordu, jak se připojíte discord.gg/adisbug. Taky nezapomeňte, pokud si chcete vyzkoušet Black Ops 6, tady i zombíky, tak můžete díky Xbox Game Passu na počítači a na Xboxu za pár stovek. Dneska jsem tady s Arcadem, s Péťou a nově s Enterym. Nazdar, kluci. Ahoj, ahoj. Ahoj. Nazdar, nazdar. Tak jdeme na to. Enter, ty jsi snad nikdy nehrál zombíky, ne? Black Ops 2 a to asi poslední, kde jsem se s nima setkal. Okej. Budeš mít po další době. Aspoň budeš mít easter egg, protože za zakončení tady toho easter eggu získáme nějaký calling karty a operátor skin. Výborně. Jinak dneska budeme čerpat z návodu, který udělal Arcade, je už teď dostupný na našem Discordu, tak se připojte discord.gg/adisbug. První, co musíme udělat, je, že musíme aktivovat a teď bránit tyhle stroje. Super stroje, krystalický. Teď je to easy, protože se nám ukazuje, co máme dělat. A možná asi čím rychleji to uděláme, nebo v dřívějších kolech, jo. Tak to bude, co asi? Tyba, nechtěl bych to dělat v 50. kole, tak si myslím, že by se to úplně neudělal. Jako, ale je tam Dark Ops challenge za to, viď? Tady to potřebujeme otevřít. Enter, ty střílej, budeš sbírat peníze. Peníze to jsou. Tak, ty to můžeš aktivovat. Kaž. Eater pot. Nice. Já mám 2-4, mám nějaký. Ne, je to potřebný item. Pay half, já jsem tomu půlku oši. Zbytek musíte vyjít. Entery to doplatil, to je jak na twistu normálně. To nebojte oši. Jdem dál, jdem dál. Peníženka. No tady potřebujeme peníze. Potřebujeme Enteryho, že ho zaplatí. Entery to hodně řešilo. Udělal jsem to, jsem tady. Nice. To je jaká místnost tady. Hej, zase jsem úplně někde jinde. Hej. To tam. Oni ti sežerou, pojď. Tady pak bude taková příšera, kámo. Dobre, fajti tohle týka vevnitř. Jo, on je vevnitř. Pomouci! Nebo larvy. Já nemám zapnutý arachno mod. Vy pak musíte dolů a tady je vlastně pack and punch. Fuj, tady je špeky. Tady bych viděl svůj odraz, ty kokos. Zrcadlo. Teď můžeme jít ty notebooky najít, ne? Jo. Musíme najít, kde je ten stamina. Tak jdeme. To je zpátky nahoru. Jo, mám první notebook, je tady Z. Počkej, a je aktivovaný. To nevadí, to stačí jenom takhle aktivovat, to je všechno. Jo. Ještě dva nám chybí. Druhej je v předmístnosti s Quick Revive. Kde je Quick Revive? Jo, nevidím. Tady je Quick Revive. Tam. Já se tam k tomu dostanu, jo. Mám druhý notebook Y, už nám chybí jenom jeden. Třetí je z Arsenal Station. Tak to je jakoby ten barák tady, ne? Či? No, ten první, no, když se jde dolů k doku. K doku? O, tady, jo, mám to tady X. Mám to aktivováno. Já si jenom koupím ten Deadwire ještě. Až vezmeš ten Deadwire a jdeme, tak potom můžeme otevřít ty dveře. Jdu si pro Deadwire. Cože, jaký skin. Mám ho. A teď musím tam, kde je Pack and Punch, vy musíte vyjet nahoru s ním. Já tady počkám. Nebo já to můžu přivolat? Jo, můžu. Aha. Přivolávám, kluci, pojďte. Ahoj. Prej, Péťo, ty jsi zavřel. Přesně, Péťo, ty ho zavíráš tam. Nevadí. Jako kdybych se nechal dole, tak mám z toho těžký trauma. Nuk. Tak teď budeme muset s klukama sestřelit takový boxy s elektřinou a pak díky tomu se nám otevřou dveře. Ale musíme dolů, ne? Jo. Jdu. Tak za tebou! Tak na mě! Jedu. Tu uvidíš hned nalevo. Jo, máš pravdu. Jo, už to vidím. Jo, nemyslu. Už jsem střelil do tady tý. No, jo. No, to pak uvidíš si skry a... Jo, teď musíme nahoru, zpátky. Entery, pojď tady. Vyjedeme nahoru, jo, a jdem dělat skřínky. Peťa půjde s náma. Já potřebuji počkat ještě 60 sekund, já jsem línej. Já potřebuji počkat na výtah. Takže to byla první skřínka, tady je druhá a tady je třetí. Na to modrým Marku. Třetí musí být někde tady, kámo. No já si to zjistím podle toho, jak vede ten kabel z toho dál. Jo, ale mně přijde, že on vede do zdi. No. Jako vede do zdi. On bude vevnitř, kámo, určitě. Možná jo, no. Tak to jsou různý brikule. Jo, tady. Ono takhle jiskří. No tak. Dobré, to je další. Dobré, máme to otevřené, pojď Entery. No, tohle je přímo pro tebe. Tady je rovnice, kterou musíš vypočítat. Tady něco leží.
Mám zabít? Tady musíte zabít tady toho zombíka, z něho něco vypadne. Jo, tady to. Mám disk, podle mě. 2x plus 11, to neznamená nic, dobře. 2z plus 11. Enter, ty musíš to vypočítat. Čekej, fakt? Jo, nedělám si srandu. To nemůžete ještě vypočítat. Arcade, ty vole, ty mi to kazíš. Počkej, to z TC Tavry to ještě nemáme, že jo? Ne, nemáme. Ten rezonátor, no. To jsme u kolikátky jsme. Jo, ten je, počkej, ten je v té věži, ne? Čtvrtý krok, tady. Tady. Naviguj mě. Zase jste mě tady nechali, já nevím proč. Ty počítej rovnici, Entery. Jo. Já se hraju se zombíkem, takže. Jenom abyste pochopili, a Arcade má teď toho zombíka, si ho vodí a nezabíjí ho. Z toho důvodu, protože kdyby ho zabil, tak máme vlastně další kolo. A čím vyšší level to kolo máte, tím je to těžší. Tak. No, že samovolně neumře. Ale kámo, no to... Jo. Mám to! Dobré, jdeme zpátky. Teď musím interagovat s tím. Ne, nemusím ještě. Já do té injekce, co mám, tak musím dávat tam pak ty orby takový a z toho bude zásobník do této zbraně. Já už tady vidím kódík. Jo, X, počkej, X je nějaká koule. Takže X je nula. Y je černá koule a nečerná koule. A to je jedna, nebo ty vole, kámo. A Z? V jaké je poloze? Nad sebou jsou, jak když staví sněhuláka. Mám ti to diktovat? Jo, můžeš, nevím co, ale můžeš. Zkoušíme to. Takže kolečko prázdný, bez ničeho? No to je nula. Tak, to je první. Počkej, ty musíš... Támhle to je ta rovnice, první krok. Počkej, se tady nemám vůbec bejt. První tady krok je tady. Tady je 2x plus 11. 2x plus 11. 2x plus 11. Takže tady zjistím, co je x. A x je nula, ne? Podle mě, protože vidíš? Tady xko je kolečko. A tady je kolečko, na té tabuli je nula. Takže 2x plus 11... Ne, to není 2x plus 11, to je 20 plus 11, to je 31, kámo. Jo? Říkám to správně, že ano, Péťo, ty jsi ekonom. No pokud to je to jenom dosazení čísla, tak by to mělo být 31. Ano, 31. A teď. ZZ. Ne, to je 2Z, ne? 2Z plus Y. Jo, tak kámo, to píše jak prase. Dobré, 2Z. Zko je... Entery na to používá hrubou sílu. Je to 31... Ježišmarja, ty vole, já vás tady budu učit matiku, vole, když jsem dělal reparát 3. třídě. 31 plus 17, 31, 17. A to druhý, to třetí je Y plus Z. 2 plus 1 jsou 3. Minus X jsou 3. Takže 0, 3. Ale on chcípl. Udělal jsem to správně. No, nejsem si jistý, hele. Ne, neudělal, kámo. Tak už vím, proč jsem dělal reparát v 6. třídě, ale udělal jsem ho na dvojku. Jo, počkej, však tam je ještě to číslo dole na té tabulce, už to chápu. Počkej, jo, jasně, jo, aha, já jsem rád, kámo, jo, jasně, chápu to. Víte zpět 11, tady. 27, 21. Jo, jsem tady, kluci, jde si koupit zbraň. Jo, jde to, kámo, zasem to. Aha, tak dobrý. Tak to bylo správně, mě to nešlo jenom vzít. Ne. Teď musíme na orbi a pak budu mít tu zbraň, jenom my máme 16. level, kámo, my máme 16. level, to bude extrémně hard. Pojďte dolů, musíme teďkon lodičku a lodičkou musíme jezdit na ostrovy, podle mě, teďkon. No, musíme, no. Tak pojďme, jedem na ostrov krabu. Dobré. Počkej, je to nějaký orb? Jo, orb! Ne, to, ale to není ten orb, který jsem chtěl. Musíme jako další ta ostrov. Tam moje zbraně, jak kdybych po ní házel, dostal jsem kolem kartu. Kámo, jak se zatáčí! Na Xbox ovláči! Dobrý. Vy jste podle mě dead, hoši. Čau. Aha, to jsem asi... Zvedám! Au! You sure? Zvedám! Zvedám mám novou loď! Dobrý, kurve, jo! Pojďte ke mně! Budete muset vyrazit na moře, vzít si loď, abyste cestovali mezi ostrovy pro tento krok. Po opuštění pevně se vydejte na Castle Rock Island. Najdete ho na pravé straně mapy, vole! Ty jsi říkal na levý straně mapy! Já jsem koukal špatný text, já jsem koukal na druhej, vole, kurva. Takže je to nejdřív tento ostrov, jo, tento Gobblegum ostrov. No, tady je orb. No, wow. Jdem nakrmit orby. Já se dohrát se zombíkama. Za chvilku ten orb hodí, zorbuje zombíka a my ho budeme muset zabít. Ten zombík bude svítit modře, jo, je to tenhle zombík. A z něho vypadne něco. Ne, ale s tím shot to neměl být. Tady zase umírám. Jo, už to mám. Víš, proč umírám? Protože jsem dobrý. Či něco tady je? Tady je modrý zombík, počkej. Beru. Dobré, vždycky to musíš vzít a dát to zpátky do toho orbu. Jo, nemůžeš hipfirovat jenom se zbraní, takže... Jo. Jenom hipfirovat? Jo, bereš to něco jako těžké a jít tam do ruky, no.
Jo, mám to. Jo, jako si mají to, mám, chápu. Jo, když to máš. Mám to. A musíme ještě na další dva ostrovy. Jedem. Na další ostrov, není to tenhle ostrov. Tady je další ostrov, to je poslední ostrov, na který to může být. A pak se musíme vrátit. Jo, je tady orb, zelený. Nice, a pak bude oranžový na Arcadeo ostrově, takže Arcadeo možná to napsal špatně. Já jsem to bral pod náhodou, tak já nevím. Úplně v šoku, full šok. Tady je lopata, co s tím můžu udělat? Tohle berem. Mamo? Jo, beru. A teď jdem za Arcadeem, pome. Já už to vidím, fialový orb poslední. Pak budeme mít Wonder Weapon, těším se na ní. Poslední! My jsme ti pomohli, to je důležitý. Tady je Amalgam. Nice, dobrý, mám to. Mám AMP munition. Jdeme, jedem tam zpátky, bude mít Wonder Weapon. Nevím, jestli to tam půjde vykraftit. Kraftím. Oh! Krafti. Mám to, mám Beam Smasher. Nebo jak se to jmenuje. Oh! Pořádně vylaseruje. Má to nějakou super tu, super laser, má to nějakou druhou tu. Abilitku. Jo, má. Podle mě to má, ne, když... nějaký to nasávání, nebo co to je, ne? Jak se dělá? Jo! Jo, to budeš muset pak taky využít, no. Mám pack and punch, boys, mám pack and punch. Co to máš za raketu v té ruce? No, to je Wonder Weapon, kámo. A to se můžu každý vykraftit. Jo, musíš najít nějakou tu past, co je na stěně, jakoby... Jo, nahoře a tam bude ta kartička, že jo? No, vypadne ti disk z toho, takže musíš do toho střelit. Tak jsou tady někde 4. To druhý? Nic, kámo. A tím tou druhou střelbou to nejde? Něco to udělalo? Ne? Já jsem a když by se to pustilo, nebo? Tak zkus to pustit, kámo, já to zkusím zabít. Nástřelo jo, to? Jo, je to tady! Ne, co je? What the fuck? To musíš mám ten disk. Jo. Okay. Mě to chtěl sníst? Já jsem myslel, že máš zničit ten, a to musíš pustit. Dobré, a ten disk musíme dát tomu týpkovi nahoru, ne? Pekovi, no. Ten je, myslím, že je na spavnu. No, je tam pak, ne? Uzavřel. Mám to tam. Tady týpek takhle chilluje, jo? Jo, ani nám nepomůže, kámo, ale chápeš? On streamuje bez tak. On to celý streamuje, to je pravda, to má OBSko. To byl nějaký. Dobré, počkej, jak jakmile doručíte pevný disk, budete muset objevit tříciferný kód, Péťo, to je na tebe, jo? Který se mezi jednotlivými pokusy náhodně mění. Existují tři dobrý místa, kde budete muset najít čísla. První, jo, hodiny v místnosti, kde je quick revive. Já jsem tady, no. Počkej, je to ta malá ručička, je na dvojce, hodinová ručička, no, hodinová. Je na dvojce, no. Další druháčí sice je číslo z hrací karty připnuté na tabuli výdelně, to je budova naproti od místnosti s Quick Revivem, která má na sobě arzenál, jo, to bude tahle ta místnost asi. To mám ten arzenál u sebe, mám to teda zmáčknout? Ne. Jídelna, vole, místnost a zrazu. Jídelna, to vím, kde je jídlo, kluci, pojďte. Tam, kde je arcade. Já tady mám kámoše. Já, tak arcade tam je dřív. Tady to je. Tady to někde je, ne? Jo, tady ta hrací karta, to je trojka tam je. Jo. Třetí číslice je v engineering přímo před vámi, přes místnost. Jaggernak jídelna. Jo, to je tady a tady je, kolik bylo bez nehody. Takový ten papírek, jakoby 3 days without, chápeš? Ne, nejsem tady, jsem špatně, kámo. Já si myslím, že to je nějaká ubytovna. Počká, není to tady? Je střelem trochu Manglera, crafting bavíme se, jo. A to bude někde... Máš na to ten tactical tady punch? Tady 0. Ne, tactical punch. Jo, 2-3-0 to je, chci, jo. 2-3-0, tak se nafarmíme. Jo, nafarmíme se, protože jinak jsme dead. Jdeme dolů, pojďme dolů, uděláme to late now už, nebo? Ako vám může, třeba, ale zážijeme vás. Já mám perky pokoupený, no. Co je tohle? Zombie víkendě, jak jsem tu. A Nathan je tady, to bude docela problém. Protože to bude obří zombíčák. 2-3-0, jdu to tam zadat. Cvakej to tam. Počkej, on mluví ještě Nathan. On mi říká, že ho nezabijím. 2-3-0. 2-3-0, tak pojď. Unlocked! Ajajaj. To bude problém. Ale bude ven. Tak buďte ready, hoši. Jsem ready to roll. Tak pojď, dejte! Oh, ty kamufláže jsou tak moc hezký. Já si na to stoupnu. Počkej, my musíme interagovat tady s těma věcma, podle mě. Jo, s těma volvama, že jo. Leaf Valve, jo. Neboj se, Nathan, my tě zachráníme. Počkej, nemusíme to udělat najednou všechno? Ve čtyřech, nejsou čtyři, jedna. Jako jsou možná, no. Takže každý k jedný, jo, říkáš. Jo, jo. Buďte tady u těch Relief Wolf a já to odpočítám a všechny dáme pryč, jo? 3, 2, 1, teď. Mám to. Asi jsem to udělal. Takže to jde, takže to musíš udělat ve čtyřech, Arcade. Tady solo, ten easter egg neudělám v tohle. A tak teď, no. Tak teď. Ale mi to nic neukazovalo jako interaktivní. Jo, a máš to do... mě taky ne, ono se to neukazuje schválně, víš? Tady to není guided, protože ten guided přijde později, ty dostaneš díky tomu speciální odměn, když to neuděláš bez návodu ve hře. A je tady.
Kdo? Nathan! Zabij ho! Preta, střílíme! Ty vole. Já mám raketu. Počkej, já zpomalím, On je imunní, když saje. Kámo, dáváme damage, nebo ne? Jo, dáváme. Jo. Blázen. Ne, po mě přitáh. Jo, pozor, když přitahuje, tak je imunní. Jo. Střílejte, kluci. Pomalu jsme napoje! Já se musím pro náboje, hoši. Kámo, proč je jenom po mně? Hlavně on nejde zpomalit, on je OP. Jo. Ale to bude. Já budem finish move. Nice! Kacera, go. Go. Mohl být s náma kamarád a pomáhat nám. To je jí brácha, já jsem říkal, že jsou si podobný. Aha, tak to je dobrá segra, takovou bych chtěl, kámo. This is all my fault. Ne. Ona ho ukončí. Jak to cinkalo, kámo? Neskutečná, proto to stojí 2000 ta videohra. Do vody skákej, Adame, skákej do vody. Jo, tady bude ta kartička někde zlatá, ne? Teď potřebujeme vzít zlatou kartu. Kámo, kde je ta karta? Jo, tady. Mami, teď budeme muset udělat, opravit ty node konektory. Počkej, my potřebujeme, to je, jo, to je v té lodi, kámo. My potřebujeme do vody, kluci. My potřebujeme loďku. Jo, tak jdeme, no. Máš to marklí, Markos to? Jo, tady. Jo, jo, tady před náma. A tam je to nějak ze spoda, že tam musíš projít. Tam je nějaký žebřík, co jsem viděl. Ono to jde ze strany, podle mě. Jo, jo, ze strany. Yes. Tady. Nebo z Verdansku. Běž jen tady. What? Doma, co jde hodí? Kámo, jí se staknuli. Nice, jsme tu. Tady jsou nějaký tropky, co s tím mám dělat? No a ty musíš vzít, vem tu druhou tropku a my musíme teď pospojovat ty, musíme na svátek a musíme to pospojovat. Tak jdeme, jdeme, kluci. Jako přešít, nemusíme jako tady. Jo. Tady jsou 4 okna, tady zvládnem. Já běhám pomalu, když mám tu tropku. Jo, já taky, no. Jo. Je to těžký. Dobré, máme ammo. Jdeme. Máme kusí lodička. Dobré. Jo, tady je to. Co bylo? Tady jsem dáš Já jdu dát trubku. Jedno to tam dej. Jedna mi dej tu trubicu. Oni jsou asi 4 spawny, všechny máte když tak v tom easter eggu na našem Discordu. Já mám dát? Ty ji nikam nedávej, ty budeš muset dát jenom. Tak a teď padnu zpátky tam, jak jsme jeli. Jo, jeskyně, jak je tam ta speed kola. Jo, to bude tady do, jo, tady u mě je to. U mě je to přímo. Přímo pod tou. Jo, Entery, pojď! Takže to přímo pod tou věží. Mhm. Entery, ty si neskutečný. Tady proběhli, Peťo, spolu. No a teď musíme hacknout boje a zneškodnit atomové bomby, kluci. A to už je 9. bod z 10. Musíš s tím interagovat. Fko. No drž to, drž to. Jak to tam dělal? Už to kraftí. Nice, Entery, si dobrý. Dobré. Poslední překážka před vaším finálním soubojem, jakmile se vrátíte k Pekovi, uvidíte ve skřínce Hacking Device. Jo, já už jsem tady, no, u něj, ale... Ečko jedeme, no. Jo, mám ho vzít ten Hacking Device. Čekej, pojď, tady, pojď. Vzal jsem Hacking Device. No. Vyplujte lodi na okraj mapy a najděte boje se letní anténou. Jo, boje tady jsou, no, vím kde byl. A kde jedna. Vpravo je Bojka, Peťo. Vpravo je Bojka. Tady. Bojka jsem. Já jsem sebral nějaký subject file. Usedna. Jo, dobrý. Hackuju. Mám to. Kolik jich bojek je? 3? A to znamená losing connection. To nevím, co je, kámo. Musí se možná vyčasovat a najít další dvě boje, než vyprší čas. Mám to? Budeš ready. Ještě jedna boje, kámo. Jedno to máte, no. My už tam jedeme, jsem tady, když tak. Dobré. 3 z těchto bomb se objeví ve stěnách laboratoře, jasně osvětlené zelenými světly a žárovkou, naplněnou fialovým bleskem. Jsou těžko nepřehlednutelné a opět trvá věčnost je zneškodnit. Tamhle, takhle to vypadá. Jo. Ty vole. Mám hodit toho pizzu? Počkej, no, tam ještě, k tomu, jakoby. No, už tam mám defuzní další, musím, ne, tady dobré, umět. Dobré, já to hodím úplně druhý. Dobré. Karkedovi to hoď. Hážu opicu. No, mám, jo, defuzuju. Defuzuju, dobré, je tam. Najděte tu třetí ještě, když tak potom. Ona se spawne pak. Nahoře to je. Jo, dobře, jdu tam.
Tak defuzuj. Defuzuju, defuzuju. Bombe! Au, au, au! Dobré. Apokalyps, slyším. Dobré, tak to bylo okup. A co teď? No, teď už můžeme jako na bose, jestli máte všechno nakoupený a tak. Dobré, mám dva pack and punche, pojďme to udělat, no. Pojďme to zkusit. Je hezký, ale jako pome, by... Pome, pome, pome. Já jsem to boutnul už. Dobré. Dobrá příšerka. Dark Eater ponorka. To je hnusák. Má nějaký víc spoty? Nevím. Jo, většinou jakoby... Co jo, vidí, už no? To vidím. Napravo, napravo, napravo. No. Jo, problém... bacha, mají věci jako na Instakill, takže bacha, dávám čoprk, ale nastřílim aspoň. Problém je, že já mám pro komici, já nevím, jestli mu budu dávat damage asi. Oh, wow, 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 wow. Nám pomůže trochu, mám zombíky střílimy. Aložo, i tu. Ona i můžete i do vody, jo, by the way. Jo, nalevo. Počkej, počkej. Sim, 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 sim. A mám mu dal tím týpečkem, já mu dal za 50 000 s tím mutantem. Jo, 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 to je cool, kámo, já mu dávám 300. Dávám ten. Dávám decoy. Peťovi, ty jsi mohl ochránit. Bík pod na levém rameni. Jo, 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 340 dávám. Nebo toto je, vole, to není rameno. Zničenej, bacha. Zdává ti jdou zombíky na disk, tak dělej zombíky na disk. Napadla vlevo. Zombíce, no. Ty zombíci, kámo, ou, ty blázníku. Pokud máte ještě nějaký score streak nebo něco, tak nemám vůbec nic, jsem chudý jako okay, s tolními. Okay. Ale ono tam nic z nich ani nic nepadá, kromě plátu. Padá, Mechtera padá. Okej, okay. Je tam jeden mangler, no. Jo. Já. Jeden tap, jenom. Nemusíte ani dát healing. Do. Děkuju. Dobré. Healing auru mám za chvilinku nastavenou, takže pak se domluvíme. Já mám taky za chvilinku. Jo, ty můžeš chodit úplně do kruhu, chápu. Jo, to je cool, to je cool, to je dobrý. Já chodím do kruhu, no. Ten playground je docela v cajku. Děkuji. Ty vole! Ty zombici mají takový armor. To je hrozně hard. Bez všeho. Jdu. No, mně chybí strašně málo healing aury. Já potřebuji zabít dva zombíky a mám healing auru. Aha, napřeve se. Jo, dobrý, jsem zavednou. Jo! Chápadlo. Mě tady stakli ty zombíci. Jsem mrtvej, jo, pozor. Jste, je vás hodně mrtvej. No, no, to jsme dead, to kamo. Tady nemám šanci to dát. Jau. Jau. Ne, on mě bere. On mě bere. To žral tě. Kau, kamo, mě se vůbec nečaržuje ta healing aura, kamo. Šlo. No, není to jedno. Kluci, já vím, proč jsme to minulou hru nedali. Že jsem si nedal godlike a teďko mi přišel, že jo? Apu. Godlike.gg, lomeno Arisbak, Melounek mi došel, kopnu to. To je, kámo, jak per, když si tady bereš v automatu, že jo? Tak pome, jdem to rychle pušnout. Tak pome je zničit, kámo. Pome je brutálně zničit teďkon. Pacient 13. Jo, nemám, já fakt nemám munici, já si musím koupit, takže jsem spolu munici, dobrý. A jedu, chopper gun další, jedem. Tak staduj, já mu dám laser jak blázen, kámo, staduj. Jo. A, aha. Co je? Kdyby nás zabil všechny, vole. Mě to vyplo z toho. Kde seš? Dávám mu, dávám, dávám bitch. Kdo má to weak spot, já tam napravo ty ramena. Mám dát helikoptéru? Můžeš. Ono když se rozmáchne podle mě, tak ti to zničí jakoby. Jo. Jo, tak mi to zničilo insta. Tu helikoptéru? Jo. Jo, jo, ono ti to zničí, no. Okej. Okay. Takže možná ten mutant injector můj bude lepší jakoby. Oh, wow, je to wow, ta pravý, wow, rameno, wow. Pravý rameno minus? Nemůžu, nemůžu pravý nic. Pravý střílem, no, ale... Pravý, pravý střílem. Levý. Levý. Takže mám i pravý. Já už mám. Já mu, jo, dávám mu docela tu brokovnici. Víc než minule. Nice, pravý minus. Cílím, ho. Dávám chopper gunner, zkusím to. Zkus to, no. Když, neba, když nebude máchat, tak je to dobrý. Počkej náboje. No, teďko máchá, takže... Dobrý, tak... O! Oh, dobrý, no. Obírá mu trošku? No, důležitý je, že se... Zombíky clearují možná, ty vole. Clearu, zombíky, clearu. Čeká, do... Dobrá. Bude to hlátit? Už nemám. Jo, ty koukou.
Kamo, vy jste vzali ammo? Cool. Střílím ho jak magor, kámo. Střílím zombíky jeho. Mám ale jedno. Jsem down? No. Zorám. Zorám. Děkuju. Jdu se vyhealovat v klidu. Zase. Napadlo levý, pojďte. Liter jírávám, svini. Jau, je tu zombie. Dobrý, střím, kapadlo. Kapadlo na nás. Přebijím, jsem low. Pak a přebijím, furt přebijím, nemůžu se potět. Kámo, tady je hrozně zombíků, ty vole. Dobré. Tak, pomáhám. Jsem down tady. Dobré, díky. Co pohodě, ne? Čiliček. Přebijím. Střílem. Záda, pokyně mi záda. Jo! Huh? Jsem dostal one shot, já. Má jedno ten velký chábr. Nice, pěkně. Dobré. Potřebuju pár peněz a mám na to. Pár peněz a jsem v pohodě. Já když tak healing auru, jo, když budu to potřebovat. Cím. Dobré. Mám 10k, jdu si pro náboje. Dobrý, jdu vás zachránit. Pozor, napřahuje se, jo, bude výbuch. Cílem zombíky. Cílem sebou, Adame, no, ale... Bouchal jednou. Co to? Já musím přebít Arkane. Co to je, kámo? Já jsem... On mě žere! No, jako... A já se snažím, co to jde. What the fuck? On má fakt málo, ten týpek, já když si vezmu ammo. Já už nemám ammo, chápu. Zase sa to. Tapni ho, než tak, Adame. Je tapnutej. Počkej, já jdu střílet velkou obludu, má čtvrtku. Už má fakt jako málo, jo? Dávám mu hodně, když střílíme všichni. Paka. No péže, tady... skoro jedno, ty kokos. Já nemám náboje. Teď se chytí, neútočí, jo, teďko. Můžem střílet. Do toho červeného postrana. No počkej, mě naschytnul oba, Peťo. Já ho střílem, jede tě. Nice. Střílem. Bobe! Nice. Let's fucking go! Dejte mi ty odměny! 5 hodin! Života. 5 hodin mýho život. Tak co, dostali jsme odměny? Calling. Exit, tak jo. Jo, dal jsem exit. Měli bychom dostat skin, ty vole, 1157 kilů. Peťa dal 1080, ty vole, kámo. Jaké staty. Tak jo, pokud se vám tohleto video líbilo, dejte like, dejte odběr, já vám moc krát děkuju, kluci, že jste do toho šli se mnou. Vy mi dejte vidět do komentářů, pokud chcete, aby jsme natočili další easter egg. Jinak by the way, nezapomeňte hodit odběr, protože vám budem pomáhat na streamu dokončit tenhle ten easter egg, tak pokud byste se chtěli přidat, tak ať vám to neuteče. Kluci, mějte se krásně, děkuju moc krát, vám taky děkuju, mějte se krásně, čauko, ahoj.